Ahoj, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na oblíbeném kanálu s jídlem. Ochutnávej s Tomem. Dneska jsme vyrazili do Poděbrad. Vyrazili jsme si do restaurace Hong Kong, se to tady jmenuje. Především jsme šli po recenzi. To znamená vysoké hodnocení na asijskou restauraci. Má to na 4,5 hvězdičky, což je velice slušný. Přišli jsme sem, úplně úžasné místo, neskutečný výběr jídel, opravdu neskutečný. Pro mě je to až skoro nepřeberné množství, takže jsme si objednali víc věcí. A půjdeme vyzkoušet pomalinku předkrmy a pak nakonec hlavní jídlo. Chcete se zasmát na můj účet? Tak vydržte až do konce videa. Budou tam jako bonus nepovedené záběry. První předkrm je černé vejce. Černé vejce je v podstatě nakládané vejce, které se ukládá na velmi dlouhou dobu. Až skoro fermentovaný, nikdy jsem to neměl. Chtěl bych to ochutnat a jde o to, že by to mělo být hodně aromatický. Nebojím se toho, rád to ochutnávám, takže zkusíme první sousto. Číňané mu říkají doslova kožené vejce. U nás známe jako stoleté vejce a je to specialita čínské kuchyně. Vyrábí se ze syrového slepičího, kachního nebo křepelčího vejce, které se obalí ve směsi vápna, jílu, popela a rýžových plev a nechá se uzrát minimálně 3 měsíce. Dali to se sojovou omáčkou a s nějakým salátkem lehkým, takže nejdřív provedeme test čichem. Opravdu, skutečně to, co jsem čekal. Nevím, starý ponožky nebo ryba, něco fakt jako docela jízda, ale já se toho nebojím, protože hodně lidí říká, že je to dobrý, že chuť je lepší než vůně, takže jdem na to, zkusím samotný nejdřív. Je to dobrý, je to zajímavý. Má to takovou želatinovou texturu. Cítím žloutek, jako typický žloutek skoro, ale z toho bílku bych řekl, že cítit něco, možná suši, jako až takový extrém to je. Jako. Je tohle hrozně dobrý, je to fakt chutná teda. Je to první můj pokus, ale chutná mi to. Takže za mě určitě, pokud si někde dáte černý vejce v asijské restauraci, pokud ji budou mít teda, já jsem ještě nikdy neviděl. Tak to zkuste, je to zajímavé. Zkusím to se sojovkou. Se sojovkou je to ještě lepší. Sojovka není nějak extrémně slaná. Řekl bych, že trošku do sladka malinko. Není to ale typicky černá taková sojovka, jakou třeba já vařím občas. Tam je hodně cukru. Tohle to není tak ten případ. Je to něco mezi tím, mezi klasickou sojovkou a mezi tou černou. Je to takový něco mezi. Další předkrm. Plátky z vepřového jazyka se sojovou omáčkou. Ten předkrm jsem taky nikdy úplně neměl jakoby v asijské restauraci. Samozřejmě vepřový jazyk už jsem měl. Ten si pamatuju už jako z dětství, že jsme, mamka to dělávala. Mě to chutná, takže zkusíme, jak to tady dělají. Je to studený předkrm, takže nečekám nic, co by mě popálilo jako vždycky. Skoro jsem na to zvykl, už mi to začíná scházet. Typická vepřová chuť. Je to takový křupavý, je to prostě, má to texturu. Je to zajímavý, je to podle mě samozřejmě to vařený. Je to vařený v nějakým koření, předpokládám, protože Asiáti tyhle věci dělají vždycky s něčím, aby to bylo zajímavý. Mám tyhle věci rád, tak říkám, vepřový maso je super. Vepřový jazyk je tím zvláštní, jako má ještě texturu. Zkusím to tady ještě s tím, vypadá to jako cibulka. Malinko zkusím namočit do sojovky. Ještě lepší. Třetí předkrm. V podstatě předkrm pro někoho hlavní jídlo. Objednali jsme si sushi, je to losos, standardní, vypadá čerstvej. No to neumím s těma hůlkama, ještě jsem se s tím nepopasoval od minule. Takže zkusíme. Ale super. Absolutně necítím
absolutně necítím rybinu. Tak to je už první dobrý náznak toho, že to může být kvalitní. Trošku to vymáčíme v té sojovce. To tomu patří, prostě tam nemá cenu víc zkoušet novýho. Je to špičkový. Za mě to je perfektní. Má to texturu, má to tučnost lososa. Necítím rybinu. Můžu hodně porovnávat, protože lososa si dáváme často. Objednávám si ho i domů. To je jedno z mých oblíbených jídel. A za mě tohle je fakt dobrý. I buď je čerstvý, anebo víte co, někdy prostě koupíte lososa a cítíte z toho rybinu. Není to ono, je to rozblemcaný. Tenhle ten se drží, má strukturu a přitom je jakoby vláčný. Je fakt výborný. Ještě jenom zkusím lehce ten zázvor naložený. Těším, že se mu říká růžovej, nebo tak nějak. Ten dokáže vypálit bacil. Pěkně pálivý. Mám rád. Je k tomu samozřejmě sojová taková pasta. Nevím, jestli teda sojová, toto melu. Je k tomu wasabi. Taková pasta, ale otázka je, kolik tam je v tom wasabi. Často se stává, že to je v podstatě křen a nějaký ochucovadla, ale... OK, takže jestli jsem nepropál bacila tím zázvorem, tak tohle to mě veme úplně celýho. Pro buš je to dobrý. Oproti chili to má výhodu, že to zapálí. A pak to hned zasne. Čili hoří furt. Museli jsme vypnout osvícení, protože sice tady není moc velký světlo, ale abych to doplnil, ten rozdíl asi vidíte sami, ten světlo ze spoda vypadá trochu jako, když jsme se strašili jako děti baterkou, že jsme si svítili ze spoda, tak jsem vypadal trošku divně, tak si myslím, že to je furt trochu lepší. Vidí to vejce. To vejce je skvělý. Ještě zkusím zase ten jazyk. Pro jistotu, jestli se náhodou neskazal za tu chvíli. Jazyk je pecka. Ještě zkusíme dát to vejce černý. Je hrozně chutná. Má to... Není to tak výrazná chuť. Ten, kdo má rád jídlo, rád zkouší nový věci, tak si myslím, že to je přesně pro něj. Protože prostě je to něco jiného. Není to klasický český vařený vejce, tak jak jsme zvyklí. Má to jinou chuť, má to takovou zvláštní želatinovou až jakoby strukturu, což je taky zajímavý pro mě. Zajímavá zkušenost. A hlavně ten první, jako když si k tomu čuknu, tak abych to jako porovnal, třeba tak ten losos je cítit méně rybinou než to vejce, což je docela směšný a je to zajímavý, takže v podstatě mě to přijde takový jako trochu jak suše teďka, který už je malinko jetý, ale prostě za tu zkušenost to stojí. Klidně bych si to dal znova někdy. Můj tým mě nechce moc okrádat o jídlo a přitom já bych se s nimi strašně rád podělil, no abyste věděli. Věnovali mi celý ten jazyk, skoro. A to já teda neodmítnu, i když předpokládám, že dneska se trošku asi najím víc, než bych měl. Ale ten jazyk je skvělý. Lepčový, textura, příjemná vůně, trochu kořeněný. Ten výběr je tady skutečně veliký. Sem bych klidně mohl přijet ještě třikrát a pořád bych měl co jíst. Jako. Je možný, že se sem ještě vrátím, protože za mě je to zatím fakt jako hodně dobrý. Vybrali jsme si kafe, tak jestli mi dáte pauzičku, a potřebuji dneska kofein. Jsme jako trošičku stáhaný malinko a doufám, že to není nyní vidět. Takže pauza na kafe. Ještě dva kusy. To mi tady nechte, ten zázvor si vezmu. Zázvor. Wasabi, ne? Wasabi si dej taky.
Ne, no wasabi si dám jenom trošičku. Trošičku, jenom trošku dosud. Díky moc. Jak vidíte, obsluha tady skvělá, je takový usměvavý chlapík. Je to takový typický Aziat, jako mluví tak jako hezky s přízvukem a tak jako rozumí, ale povídá takový ty klasický hlášky, že? Mně se to líbí. Patří to k tomu. Takže zkusíme zázvor se sojovou vomáčkou smíchaný z wasabi. Tak tohle. Tohle je prostě proti všem nemocem. Není to tak hrozný. Asi jsem tam nedal moc toho wasabi, což je super. Já rád míchám ty věci prostě dohromady. Zvlášť samotný. Tohle to si prostě užívám. Ty asijský jídla jsou fakt zajímavý. Já mám hrozně asijský jídla rád. Pro mě jsou vysoko na žebříčku. Určitě vyš než indický. Jako. Tam asi nevím, jestli se někdy dostanu. Nechce nikdo vepřový jazyk? Nikdo nechce, neudal jsem to. Nevadí. Se obětuju. To byla oběd největší tohle. Já jsem si nedal ještě to kafe, ne? Takže údajně kafe je dobrý. Kafíčko potřebujeme všichni. Na kafe jsme v podstatě závislí. To ne. Já si dávám jedno, maximálně dvě denně. Můj tým se mi směje. Dávám si maximálně dvě denně. To platí fakt skutečně, to nepřeháním. Víc ne. Jak vidíte, efektní nástup. Druhý hlavní chod. Kachna na plotince, žabí. Je to podobné, jako jsme měli v mexické restauraci, akorát samozřejmě tady to je asijský styl. Je to jejich vlastní styl, skutečně hodně starý, oni to dělají s velkou tradicí. A v asijském restauraci jsem horkou plotínku ještě neměl, takže to bude taky jakoby, to bude vlastně v podstatě taky poprvé. Nebylo napsané, že je křupavá, ale jak samozřejmě slyšíte, možná základ je voňavá, křehká kachna. Tohle je horký, třeba bych se mohl spálit. Jako holky. Lidi, to je úžasné. To je tak skvělý. Kdo máte rád asijský jídla, kdo máte rád kachny, křupavý kachny, ještě k tomu na zvláštním způsobu takovýmhle, tak určitě doporučuju si to dát, protože to je jednou za čas neskutečně dobrý. Já bych tohle to mohl jít docela často, teda opravdu často. A hele, oni jsou tam i huby, takže také. Ještě také huby mají takovou zvláštní chuť. Já se kupuju i sušený domů, tím, že jsou takový jiný než ty naše český. Proti těm samozřejmě vůbec nic nemám, český houby jsou skvělý. Mezi náma syrovinka je prostě pro mě číslo jedna. To je houba všech hub, nevím jak u vás, kdo jste na co zvykli. Schválně mi napište do komentáře, jaký třeba máte rádi houby. Já miluju syrovinku, to je neskutečná houba, myslím, že to je ryzec. Výborný. Kachna je tučná. Má to křupavou konzistenci, ten obal na tom je to dělaný výborně. Opravdu z toho cítíte tu kachnu, je to prostě strašně dobrý. Ale má takový zvláštní tuk, že? Takže ten, je to hrozně dobrý. Je to až jako voní, až to úplně mlátí do nosu. Obrovně řečeno. Právě dorazil první hlavní chod. Je to hovězí s bambusem, houbami a jasmínovou rýží. Je to moje oblíbené jídlo asijské, já ho mám rád, takže šel jsem na jistotu. Měli by tam ještě také houby, je tam mrkev, samozřejmě bambusové výhonky, je to na syrovce, je tam ústřičná omáčka podle mě,
Mají to většinou hodně dobře vychucený, tak uvidíme tady, jak to půjde. A zkusíme ochutnat. Pečka. To je opravdu jemný maso. Jak jsem říkal, je nejemno nakrájený. Je nakládaný, to znamená, že je uležený. Úplně prošpikovaný tou chutí do té marinády, co dávají, nevím. Je to hovězí maso. A přestože to je hovězí maso, to se úplně rozpuští na jazyku skoro. A oni mi to jako hovězí nepřijde, kdybych to řekl jako tak, jakoby konzistencí. Je to fakt jemňoučký, chuťově výborný, vyvážený, není to přesolený. Je to docela takový malinko do sladka, malinko trošku jenom, jako, protože přece jenom já jsem ani jako sladký nechtěl, ale je to dobrý. Jsou tam zase ještě také houby, takže vychutnám i ty houby. Ty houby jsou protažený tou vomáčkou, takže to jsou jakoby tím ochucený. Takže za mě to je jednička. Paráda. Moc dobrý. Musím znovu říct, že jsem strašně rád, že jsme sem zajeli, protože fakt ten výběr je skvělý. A ty jídla, co jsme doteďka měli, jsou vynikající. Já si nemůžu stěžovat. Oproti těm ostatním asijským restauracím, který jsem kde byl, tohle patří fakt mezi ty nejlepší, co jsem kdy ochutnal. Jsme svým způsobem na začátku cesty spolu, kdy budeme jezdit po různých restauracích, určitě asijské restaurace ještě navštívíme. Je jich taky hodně i v Praze, jsou některý, který mám doslova v hledáčku. Už se těším taky, až tam dojedu, ale budu muset trošku vždycky změnit téma, aby to nebylo furt stejný. Každopádně ten výběr, jak jsem říkal, je veliký, je z čeho vybírat a ty jídla jsou vynikající. Kuchař si s tím dává záležet, jedno s každým jídlem, úplně úžasný. Zkusíme ještě ochutnat jasmínovou rejži, kterou jsme si k tomu objednali. Smíchám to s tou skvělou vomáčkou, co je u toho hovězího. To pěkně natáhne. Musím to takzvaně znova rehydrovat. Takže teď je to smíchaný, dávám si to se všem teda. Mám maso, pambusový výhonek. Ještě bych se mohl přihodit tady tu hubičku k tomu. Ta rejže, ta se prostě narodila proto, aby byla podávaná s tím hovězím masem. Jasmínová rejže je úžasná. Pokud používáte ještě nějakou premiovou, ten rozdíl je hrozně veliký. Když si jako kluk jsem jet klasickou rejži, že jasmínová tady snad ani nebyla. Možná se některý smějete, ty mladší, fakt nebyla. A jak jsem přišel na jasmínovou, už tu obyčejnou pomalu ani nechci. Chuťově je to úplně někde jinde. K asijským jídlům se samozřejmě hodí, a protože jsem momentálně, ačkoliv to taktika nevypadá, jsem na dietě, tak rejže můj kamarád, to znamená dávám si ji třikrát denně, pro ty z vás, který to zajímá. Mně se rejže nepřejí, mi to nevadí, třikrát denně jím. Zemřel mi jeden člen elektronický z týmu, my mu říkáme Jimbo, úplně blbej. Ten odešel, takže já ho dám na stranu a budu točit ještě na jinou kameru. No každopádně za mě je to výborné jídlo, s tou jasmínovou rýží je to komplexní, má výraznou chuť. Perfektně se doplňuje s tím hovězím masem, který je udělaný najemno, je natažený tou marinádou, voní to prostě, voní to jídlo, voní, je úžasný. Tak zprovoznil jsem
nového člena elektronického týmu, tým číslo 3. Mám tady poslední jídlo dnešního večera. Je to v podstatě specialita zdejší. Jedná se o bambusové výhonky s houbama. Je to míchaný se salátem, je tam zelí, je tam mrkev, bambusové výhonky, houbiši také tam jsou. Předpokládám samozřejmě, že to dělají na sojovce. Test. Houbiši také, jsou prostě výborný. Omáčka je trošku dosladká, je tam trošku sojovky, ale tentokrát nepřevažuje slanost, ale spíš sladkost. Je tam taky mrkev hodně, to znamená, že tam sladkost je tím potržená ještě lehce. Ta slanost samozřejmě se tam do toho mísí, to znamená, že to je takový zajímavý, není to fádní, má to textury hodně. Textury samozřejmě tím, že to křupe, na druhé straně je to měkký, houbiši také jsou takový žvejkací, zároveň taky mají texturu určitou. Je to teplý jídlo, to znamená žádný studený předkrm, je to normálně regulární jídlo, kdybyste si ho dali, kdo třeba nejí maso, což teda já určitě nejsem a asi ani nebudu, předpokládám. Ale i přesto to má něco do sebe, skutečně, i když je to bez masa, to jídlo je dobrý. Dokážu si to představit, že bych si to klidně dal s rýží a normálně bych se u toho najet. Takže za mě je to taky dobrá volba, je to zajímavý. Prostě to umějí udělat. Co jako jiného k tomu říct? Prostě to umějí udělat. Krásně to křupe. Na závěr, myslím si, že hodnocení je vám všem jasný. Tady jsem celou dobu v podstatě tady pil ody. Skoro to vypadalo jako, že mě tady ta restaurace platí. Ne, skutečně to nebylo placený. Zaplatíme to my. Je to moc dobrá restaurace. Ve své třídě, za ty ceny, které tady jsou, já bych dal 5 hvězd. Nebál bych se toho, pokud samozřejmě nemluvíme o nějakých top super restauracích, ale ve své třídě s těma cenami je to pro mě 5 hvězd. Obsluha rychlá, jídlo bylo jako hotové, všechno mělo být tak, jak mělo být, tak to bylo. Moc zajímavý jídla, hodně velký výběr a všechny ty jídla byly výborně dochucené. Takže pokud někdy budete projíždět po Děbradama, zastavte se v restauraci Hong Kong a můžete ochutnat tady z té palety těch neskutečných přeberných jídel, to je toho tady fakt mraky. Ani nevím, co bych si dal ještě, já už nemůžu, takže si necháme zbytek zabalit domů. Přeju vám všem hodně štěstí do nového roku. Užijte si Silvestra. Oslavujte život, každý den je úplně skvělý. Já video totiž úplně mi nestačím už do konce roku dělat nový, takže vám přeju proto teďka. A přeju vám v novém roce hodně chutných jídel. A zůstaňte věrný tomuhle kanálu, kdo jste nedal ještě odběr, dejte odběr, like, pokud se vám líbilo video. Na příští rok mám naplánovaných fůru věcí, určitě se máte na co těšit. Já dneska končím, budem trávit, odpočívat, dneska už si to zasloužíme. Zatím se mějte hezky. Je to tady fakt dobrý. Jakoby chutě teďka. Asi jsem těhotnej. To kafe není špatný vůbec. Kola zero. Na ty hůlky.